Dnes jsme zavítali do Dolní Bojanovic za panem starostou Tomášem Makuderou. Pane starosto, jaký byl rok 2023? Byl dobrý. Není nic, co bych viděl jako nějak komplikované nebo co by bylo problematické. Jak hodnotíte fungování úřadu? Věřím pevně tomu, že náš úřad funguje dobře. Vlastně byl to první rok místo starosty, kdy byl celý rok vlastně na obecním úřadě, ale nezaznamenal jsem žádný problém nebo něco, co by mělo být negativní v tomto směru. Máme tady dobré vztahy jako na pracovišti a myslím si, že vůči občanům ten úřad funguje opravdu dobře a lidi jsou snad spokojeni, věřím. Jaké bylo pro vás osobně nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Dá se říct, že asi nebylo žádné tak natolik komplikované, že bych mě utkylo v paměti, ale můžu říct, že asi ty nejtěžší momenty došly k závěru roku minulého, kdy jsme řešili takový komplikovaný problém v zastupitelstvu, ale asi zase bych řekl, že to nebylo nic natolik závažného a budeme s tím pracovat do budoucna. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý? Myslím si, že asi nejvýznamnějším projektem, který se nám minulém roku podařilo uskutečnit, tak byla oprava povrchu komunikace na ulici Vinařská, to je vlastně v lokalitě Vinných sklepů, kde ty komunikace byly dlouhodobě neřešené a osobně jsme si přáli, aby se to tento stav zlepšil nebo změnil k lepšímu, což se nám podařilo ta první etapou v tom loňském roce. No a doufám, že tento rok budeme moct pokračovat a v budoucnu vůbec ty uličky zvelebíme tak, aby jsme na to mohli být hrdí. Co se naopak nepodařilo uskutečnit? Tak máme tady projekty, u kterých dlouhodobě řešíme jejich realizaci. Je to třeba realizace nebo oprava bytového domu na Hrázce, který je, řeknu, opravdu dlouhou dobu neřešený a zaslouží si rekonstrukci. Tak to se nám nepodařilo a budeme rádi určitě, když se nám to podaří. Pak tady máme třeba projekt fasády a základní umělecké školy, kdy jsme tam vlastně před několika lety udělali rekonstrukci, ale ten zevnějšek té budovy opravený nebyl, takže to bychom rádi, by se nám taky podařilo a budeme na tom pracovat. No a co se nám dlouhodobě neřeší, tak máme tady projekty docela ambiciózní, například Velký rybník ze strany od Josefova, ale tam se nám teda bohužel zatím nedaří řešit nebo sehnat potřebné prostředky, z nějaké dotace nebo z něčeho, z čeho bychom to mohli zafinancovat, protože je to opravdu velká investice. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? Daří se ho naplňovat? My jsme si ten volební program, myslím, postavili celkem realisticky, takže tam není nic, nad čím bychom museli nějak dlouhodobě přemýšlet, ale myslím si, že ty cíle, které jsme opravdu střízlivě stanovili, se nám bude dařit a daří naplňovat. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Zastupitelstvo máme teďka obměněné asi z 1/3. Je tam poměrně mladá krev, takže tím pádem jsou ty názory mnohdy takové moderní a svěží, ale myslím si, že fungujeme dobře a pokud i vznikne nějaká diskuze, tak s ní vzejdou názory, za kterými si myslím, že za který se dokážu postavit i já. Takže myslím si, že opravdu zastupitelstvo funguje dobře. To máme rok 2023. Mm-hmm. Jaké jsou pro vás priority do následujícího roku 2024? Co se týká priorit, tak jsme si na zastupitelstvu schválili investiční plán, který je poměrně ambiciózní a jsou tam projekty, o kterých jsem mluvil, teda, že bychom určitě chtěli je posunout. Je tam například ten bytový dům nebo tady projekt té opravy té základní umělecké školy. Tak to jsou projekty, na které se opravdu budeme začátku roku hodně zaměřovat, aby jsme dokázali minimálně spustit, ale pokud možno i v tom příštím roce nebo v tomto letošním roce zrealizovat. Jaké jsou další investiční akce pro rok 2024? Tak to portfolio těch investičních akcí je poměrně bohaté. Teďka už budeme začínat s realizací vlastně první z nich, to byla kanalizace v lokalitě Vinných sklepů, právě tak, aby jsme potom do budoucna byli schopni zapracovat na té opravě těch povrchů, komunikací v těch Vinných sklepech. Takže to už teďka budeme začínat a dá se říct, že potom nás čekají projekty, které bychom chtěli realizovat, co se týká veřejných prostranství. Máme tam nějaké i zelené projekty,
řešení fotovoltaiky, úspory na bytových domech, takže je tam opravdu bohaté portfolio těch projektů, máme se čím zabývat. Digitalizace obce, vyřizování dokumentů, internet, kabelovka a tak dále. Tam určitě chceme nějakým způsobem se posunout, aby jsme byli trochu blíž lidem, kteří vládnou moderními komunikačními prostředky. Teď jedna z věcí, kterou jsme zavedli vlastně na konci minulého roku, tak byla aplikace Monipolis, která tomu trošku víc otvírá možnosti, ale i do budoucna bychom chtěli být víc v tomto směru lidem otevření a nabídnout jim ty možnosti té elektronické komunikace. Chceme do budoucna třeba zavést i elektronickou úřední desku, zaktualizovat webové stránky, takže aby tam pro lidi byly dostupné formuláře v elektronické podobě a ty zároveň mohli s tím, co vlastně dnešní doba umožňuje, posílat přímo na obecní úřad. Sam už jste zmínil vlastně elektronická komunikace a další vlastně technologie, které jsou moderní, pro ty mladší není problém, ale co ti starší, pomůžete jim s vyřízením některých dokumentů a tady těch záležitostí, které stát chce, aby byl digitalizován? Myslím si, že i v této otázce jsme lidem otevření, protože sem přijde někdo, že potřebuje pomoc, a to jak s vyřízením tady na úřadě, nebo s vyřízením pro další úřad, tak se jim snažíme těm lidem vystříct. A měli jsme tady zorganizovaný takový dotazník v rámci Dne seniorů, kde seniori projevili zájem, vlastně, že by měli zájem o nějaké vzdělávání nebo o pomoc s používáním moderních elektronických prostředků, takže tím pádem jsme naznali, že bude určitě vhodné uspořádat nějaký kurz pro to, aby tato technologie byla i starším lidem nebo těm lidem, kteří by o to měli zájem blíž. Novinky v odpadovém hospodářství, třídění odpadu. Tam jsme zavedli nový způsob sběru použitých rostlinných olejů. Pořídili jsme vlastně popelnice a je tady několik sběrných míst, kde je možné tento olej takto odevzdat. Zavádíme teďka drobné změny na sběrném dvoře a do budoucna bychom rádi zavedli systém, který by byl spravedlivější pro ty lidi, kteří lépe třídí. Poplatky v roce 2024. Tím jste plynule navázal na předchozí otázku a na to, co jsem vás v podstatě v závěru řekl. Je to o tom, že poplatky jsme v tomto roce byli nuceni zvednout, hlavně z titulu toho, že se nám opravdu zvedají neustále náklady na likvidaci odpadů, a ne málo. Takže proto jsme byli nuceni na to nějakým způsobem reagovat a zvednout poplatek. Ale právě do budoucna bychom chtěli ten poplatek stanovit tak, nebo ten způsob úhrady stanovit tak, aby opravdu byli zvýhodněni ti lidi, kteří jsou ochotní a schopní třídit dobře a kvalitně. Co bude pro vás nebo pro obec největší výzvou v roce 2024? Největší výzvu vidím v některých investičních projektech. Například máme v plánu udělat další část opravy komunikace v té lokalitě vinných sklepů, ale protože se jedná o poměrně složité území, kde jsou tam ty sklepy pod komunikací, tak to bude hodně náročná investiční akce. Máme v plánu taky začít ten bytový dům. To bude taková malá akce Klový blesk, kdy bude muset vyřešit vlastně bydlení těch stávajících nájemníků nebo jim s tím minimálně pomoct. No a vůbec spustit tu realizaci, bude to dost náročné, si myslím. Takže to budou takové asi dvě největší výzvy. Pak máme v plánu ještě úpravu nějakého veřejného prostranství, takže to bude taková nejnáročnější investiční akce, které před sebou vidím. Jak se připravujete na nárůst cen energii? U nás už dlouhodobě používáme na budově základní školy fotovoltaickou elektrárnu a máme s tím víc než dobré zkušenosti. Takže vlastně máme požádáno teďka rozšíření nebo o pořízení nových fotovoltaických elektráren na další objekty ve vlastnictví obce. Do budoucna bychom rádi taky řešili vlastně opravy bytových domů, které obec spravuje. Tak bychom je opravdu rádi řešili tak, aby tam ta úspora energie byla větší. Máme v plánu doplnit ještě některé dílčí úseky veřejného osvětlení, které ještě dneska nejsou modernizované, doplnit o vlastně nové technologie úsporného svícení nebo nové úsporné technologie. Jaké jsou pro vás osobní předsevzetí do nového roku? Myslím, že nejdůležitější bude nezbláznit se z toho tady, protože to bývá mnohdy náročné, ale samozřejmě bych si přál, aby se nám podařilo ty projekty, které chceme posunout, zrealizovat, aby se nám podařilo vést naši obec dál ku prospěchu našich občanů, tak aby oni byli spokojeni, aby jsme byli spokojeni s tím, co my děláme a co se snažíme dělat. Co byste chtěl popřát Bojanovickým do nového roku? V první řadě bych jim chtěl popřát pevné zdraví, aby se jim dařilo jak v osobním, tak v pracovním životě, aby byli spokojeni s jejich životem, protože věřím tomu, že když je člověk spokojený,
tak se mu snáze překonávají i ty špatné věci, které ten rok může přinést. Moc děkuji za příjemný rozhovor. Taky děkuji a přeju všechno dobré.